Vás natočíme všechny. Ano, chmel 2009. Ano. Ale Dášinko, nesklávej se. Naše super okno přiblížíme. Moje postel. Co se mě nachce? Dáme to v okno. Když to je daleko, a jo, dojdi tam s tím. Jo, no tak. Počkej, já to pozas... Ne, natáčíš podběž, takže se dál. Jo. Natoč nám nosek. Určitě. Nic nedělej, natáčíš. Já vím. Když dáš šipku nahoru, tak to přiblížíš jednou a šipku dolů to oddálíš. Jo, akorát. No to je, no. Je. To musíš potáhnout a vyfouknout. Správně, na jedničku. Takhle ne. To není až tolik. V jednom kuse kouří. Teda, ty se nezdáš, jogurte. Neděle 10. května, svátek má blažená. Je, zítra bude polojasno. Dnes je polojasno. A zítra? A jsme úplně střízní. Zítra bude... Zítra západní vítr. 20 km. Ty vole. Rosička. Naši se bude špatní lichat. Musel na to. A dneska jsme úplně střízní. Takže jde chlastáme, akorát dneska už tam vyšlo peníze. Máme šťávu. Rumovou šťávu. Ne, tohle je pěkný. Já to dám na YouTube. Se vždycky do toho podívaj, ne? Jo, o ničem. To už jsou 3 minuty. Jo. Je, a jo. A ještě jednou. Až je zhora. To nepojede. To nepojede. Tady máš rozký a jo. No vidíte, jo? No to bude kluci nás opustili, kvůli Michalem druhá. Ty kouřej na druhé straně. Já vám dám na lesy, já vám rozbudu. A mě je zima. Já vám dám hlas. To bude skvělý video. Zabiju vám děti. Za hodinu je nástup, tak pravidelně všichni jako spí. Takže třeba pochod číslo jedna. Já se vidím v okně. Aj, Peťa, aj, tam je Aja. Tak, poslední pohled na účastníky naší chmelové brigády. Cake smiling. Ajva. Konec.